one nice walk. I shut you. Mistře před výkonem. Hej, hej, nám se to lepší trochu. Co se tady probudilo od kubotu? Se vyčurá a jdeme na naši dnešní poslední kapelu. Kapela Garnis Open s českým Třebují, která nám tady doufám trošku rozjede. Je to tak? Já nevím, to je tvůj názor. To je můj názor, doufejme, že to bude i váš názor. A doufejme, že to bude i pohybový názor. Čekáme našeho kytaristu. Kytarista přišel. Sundá si svůj svetr. Oblíkne si svou oblíbenou kytaru. Dámy a pánové, Garnis Open! Máte kdo sotky, to budu odposlechnout.